touchgear.cz. Přední český e-shop s příslušenstvím výhradně pro mobilní hráče. Exkluzivně u nás produkty na čištění, návleky na prsty a další příslušenství pro vaše mobilní zařízení. Najdete tu taky můj merch brand Allies Are Your Enemies, na který aktuálně probíhá velká 15% sleva s kódem Chci Black Edici. Ahoj, já jsem Xero, vítám vás u dalšího videjka. Dneska to bude komentovaný replay s desítkovým projektem po PBR. A vy, co opravdu koukáte na moje videjka a konkrétně na můj Extra Blitz kanál, když tak odkaz v popisu, tak víte, co je tady tu za bitvu a už jste ji taky mohli vidět. A mohli jste ji vidět včera ve včerejším videjku s desítkovým projektem, kdy se mi na Extra Blitz kanále live, respektive při natáčení, povedla právě tady ta bitva. Tím pádem jsem spojnul výsledek, ale doporučuji vám podívat se právě na ten průběh, protože bude stát za to. Projetko po PBR, za první vypadá hezky, je to pěkný PBRko, každý tank, který vypadá hezčí, než vypadal dřív, za mě plus. K Projetu jako takovýmu. Projeto je strašně silný stroj, pokud ho hrajete správně. Projeto má třídranej zásobník, auto reloader, je to ta italská mechanika, podobně jako má třeba Karo, Krán, Minotauro nebo celkově linie těch italských TDček. S tím, že teda Projeto ale nemá tu rezervní střelu, to znamená, že poslední rána se nenabíjí nějakých nesmyslných 20 vteřin, ale ty rány v průměru nabíjí 5 až 6 vteřin, něco takového. To znamená, že vy máte plně legit zásobník na 3 rány, 3x350, ale když to situace umožňuje, tak můžete střílet i single shot. A právě skrze to, že můžete střílet i single shot, je Projeto za mě jedno z nejschopnějších desítkových medek. Minimálně třeba co se týče, pokud hrajete na damage. Je to velmi podobné jako osmičkový Projeto, kde osmičkový Projeto je právě tak hrozně dobrý právě skrze to, že vy můžete hrát jako zásobník, ale když to situace vyžaduje, nebo když si to můžete dovolit, můžete střílet single shot. AKA vy můžete k někomu přijet, dát mu plný zásobník, dát mu úplně normální zásobník, pořádný burst, ale za pár vteřin můžete ustřílet už tu první ránu znova a nepotřebujete čekat na reload celého zásobníku. Když se s tady tím naučíte operovat, tak budete moct v podstatě permanentně střílet, ať už jednu, anebo několik. A v této bitvě to bude právě nádherně demonstrovaný, kdy zatím teda je ta bitva celkem vyrovnaná, 2800 damage mám, ale velmi rychle, teďka vlastně než jsem dojel k té IS-4, tak mám nabitý plný klip, dávám si jednu ránu, druhou ránu a dávám si i třetí ránu, no a ono, když takhle vysypete celý zásobník, tak to je 1000 damage, 1100 damage, pokud si porolujete. A zase, já jsem teďka nabil, dal jsem klip za litr, ale opět jsem mohl střílet. Takže mám za hrozně krát, vy jste schopný dát mnohem víc damage než s klasickým zásobníkem, protože mezi tím, co klasický zásobník nabíjí, řekněme 15 až 20 vteřin, tak vy za těch 15 až 20 nabijete celý další zásobník. A já jsem Projeto vždycky miloval, i rozhodně je to jedno z mých oblíbených desítkových medek. Teďka ho moc nehraju, protože na Fluffy Snapeovi, jinak právě si můžete všimnout, že tahle ta bitva je zahraná na mým hlavním starým účtu. Na mém účtu Xerogaviasus, který se samozřejmě asi dost z vás pamatuje, je to prostě ten můj hlavní OG účet. Vtipný je, že na tom účtu absolutně vůbec nehraju. A včera ty tři bitvy s tím Projetem byly moje jediný, nebo první tři bitvy od ledna, kdy jsem tady hrál nějaký tank requesty. Nehraju Projeto z důvodu právě toho, že na druhém účtu Fluffy Snape, tak je to jedno ze dvou medek, kde jsem i mimo bot matchmaking udržel 4000 průměr. A nechci dropnout ten average. Tudíž já Projeto moc nehraju, a zalezl jsem na druhý účet a právě jsem si říkal po této bitvě, že za prvý jsem klidně mohl zahrát jako na Snapeovi, měl bych aspoň Projeto damage record tam a ne tady na účtě, který nehraju. Ale v druhé řadě ten tank je fakt hrozně schopný. A možná bych se měl vykašlat na to, že nebudu nějaký tank hrát, abych náhodou nedropl damage, ale prostě ho hrát a snažit se využívat jeho síly, protože to je naprosto úžasný. Tak, mezi tím, co já jsem tady měl monolog, tak bitva je aktuálně 1v2, ale já skrze to, že jsem držel celkem dost HPčka, tak
Rozhodně to je ještě playable. Mám 5,5 tisíce damage, je 4 na ránu, protože to mám na 5, to znamená na celý zásobník a plus ještě 2. Já si teďka potřebuju ASAP zabít tu IS-4, protože to je stroj, který mi může dát prostě damage. Naštěstí ta IS-4 mě bouncnula. Což je samozřejmě další celkem silná vlastnost toho stroje, že máte armor. Tady to je krásně vidět, protože to proti projetu. Když se dobře nauhlujete, tak reálně celý ten spodek je schopný nějakým trolem, nějakým trollbouncem odrazit. Což se nedá říct o té věži. Ačkoliv na té turetě jsou taky místa, které dokážou bouncnout, tadyhle vidíte, jsou takový úhly kolem těch průzorů, tak tady to může být autobounce, nad mantletem to může být autobounce, mantlet sám takovej taky bouncuje. No prostě, protože to má reálně jako fakt silný pancíř. A pancíř Projeta byla jedna z prvních věcí, který Projetu nerfly. Protože když Progo vyšlo, tak to bylo bez diskuze nejlepší desítkový metko, protože to dostal sérii asi 3 nerfů za ty roky. Ale furt to je strašně dobrý stroj. Já jsem dal tady teda tomu Projetu, myslím si, že 2 nebo 3, měl jsem plný klip, dal jsem ty IS-4 a pak jsem dal 2 tomu Projetu, jo. Takže teďka jsme od sebe na 2 rány. On by si potřeboval rollnout celkem hodně, on by si potřeboval rollnout na každý ráně plus 33 damage, aby se mě poroloval. Já se potřebuji rollnout jenom 2, jenom 2. Jenom potřebuji dát v průměru 2x351. Takže, jak to vymyslíme teďka? Je tady velmi příhodně vrak toho VKKčka, to se mi hrozně hodí. A já si teďka potřebuji dobít aspoň 2 rány v tom klipu. Takže, já se tady snažím se schovat, hraju teďka čas, teďka potřebuji jenom hrát čas, potřebuji si jenom nabít tu druhou ránu, v podstatě nic jiného. Ještě jsem přemýšlel, jestli si nenabít tu třetí ránu, kdybych si ho neporoloval. Ale už nebyl čas, protože to, že to na mě najelo. Dává mi 326 roll, což je dost málo, teďka mě 100% nezabije, dává mi druhý low roll a teda mě tady RNG nepotopilo. Nemůžu říct, že podrželo, protože jsem si furt jako rollnul, ale mohlo mě potopit. Ale nepotopilo a já zabijím to enemy, protože to secure 5. kill a na damage counter je 7400 damage bez jednoho damage. Což jako je příjem, pro mě osobně je cokoliv 7000 plus fakt jako hodně dobrý výsledek. Měl jsem s tý bitvě radost, všude jsem posílal screeny a myslím si, že fakt jako pěkná bitva, která ačkoliv jste ji mohli vidět už včera naživo zahranou, tak je podle mě natolik zajímavá, aby byla i tady na hlavním kanále, kde to uvidí víc lidí a ještě se zpětným komentářem a nějakým myšlenkovým pochodem k tomu projetu. Pokud chcete vidět takovýhle bitvy, tak rozhodně doporučuji dát odběr na můj Extra Blitz kanál, odkaz v popisu, kam celkem pravidelně, nepravidelně vydávám gameplay videa s tankama vyšších týrů, to znamená vždycky si vyberu nějaký tank, zahrajem 2-3 bitvy naživo, snažím se nějak něco říct o tom tanku, nějak něco říct k tomu gameplay, takže pokud byste chtěli víc videí než tady na hlavním kanále, tak doporučuji čeknout právě Extra Blitz channel. Bylo to teda M-ko, bylo to skoro 18 base expů, což si myslím, že je hodně slušný a zároveň to je taky můj damage record na tady tom účtě, tady co se ukazuje, protože já na tomto účtě nehraju aktivně cca poslední rok a půl, co mám právě ten druhý účet a větší damage se mi zatím nepovedl. Na tomhle účtě od té doby, co je tady ten most damage in battle, jinak na tomhle účtě jsem měl nejvíc asi 8 s Horinou, nebo ještě možná nějak třeba 2016-17 jsem měl přes 9121 na dolech. To si pamatuju, jako by to bylo včera, že jsem to ještě postoval na tu, jak je Blitzstars, tak ta stránka předtím. Myslím si, že od Bestars se to jmenovalo, ale tohle si bude pamatovat fakt jenom to nejvíc OG publikum tady. Schválně napište do komentářů, jestli tady je někdo, kdo si pamatuje od B-Stars, což je fakt tak 5, 6, 7 let zpátky. Tak jo, a tohle to by bylo desítkový jetto, to rozhodně doporučuju, pokud máte rádi metka, pokud máte rádi zásobníky a jak na ten tank masternete, tak je to strašně kladivo. 100% můžu všema 10 doporučit. Doufám, že se vám videjko líbilo, nechte mi tu nějaký koment, případně like, v popisu že nepotřebné odkazy, znáte ten drill. My se vidíme u nějakého dalšího videjka streamu, buď tady nebo na Extra Blitz kanále. Mějte se pěkně a zatím ahoj. Pokud by ses chtěl podívat na víc videí ode mě, doporučuji navštívit můj Extra Blitz kanál. Najdeš zde, mimo komentovaných replayů, gameplay videa s nejrůznějšími tanky vyšších týrů, takže je velmi slušná šance, že najdeš video právě na tank, na který potřebuješ.